před ní. Volná jsou 3 místa. Rádi bychom na nich viděli 2 české závodnice. Zuzana Hejnová má před sebou Perišek Zdrytnovou, která je nejrychlejší podle letošních časů, ale za sebou si veze Denisu Rosolovou, která obvykle začíná pomaleji. Už se na ní dotáhla Marie Gajotová, tak Gajotová z Francie má ten start velice rychlý a Denisa teď může porovnat situaci, jak to bude vypadat po seběhu. Výborně, Zuzana Hejnová půjde na druhou pozici před Gajotovou. První je Perišek Zdrytnová, Denisa tam byla teď trošku stavená, dostává se před Finkou Rezeninou a bude muset finišovat v těch posledních 150 metrech. Denisa Rosolová také nastupuje a už jde na 3. postupovou příčku. Zuzana Hejnová je druhá za Perišek Zdrytnovou. Teď jde o to, aby také Denisa Rosolová přidala a zůstala na 3. postupové semifinalové pozici. Zatím to vypadá dobře. Perišek Zdrytnová jasně první, Zuzana Hejnová ještě zkouší nastoupit. Bude druhá a Denisa Rosolová jistý postup do finále. Máme tam